Hi there, my dear English hackers. Welcome to the second part of the second video of lesson 29. In the first part video, Ernest gave you a lot of tips on what to do if you happen to lose or misplace your passport, or if you have it stolen while traveling abroad. However, that's not all. He has more tips to share with you. So, let's get to it. Alright, this is how Ernest concludes the first part of his advice. So, that's the process for getting a new or temporary emergency passport. However, you can make the process easier by following a few general preparation tips. So, that's the process for getting a new or temporary emergency passport. Takže to je ten proces, jak získat nový nebo dočasný nouzový pas. However, you can make the process easier. Nicméně si ten proces můžete zjednodušit by following a few general preparation tips. Tím, že budete následovat pár obecných tipů ohledně přípravy, pár obecných přípravných tipů. Slovíčko preparation je samozřejmě odvozené od slovesa prepare, připravit, no a znamená příprava, je to tedy podstatné jméno. Preparation. Alright, let me ask you this question. What sort of preparation do you usually do before traveling abroad? You can stop this video and try to answer this question in English, of course. In the meantime, let's continue. So this is Ernest's tip number 1. Research your country's embassy and consulate information prior to your trip. It's always a good idea to have this information handy, and it'll save you time in case you're not connected to the internet while traveling. Okay, research your country's embassy and consulate information prior to your trip. Sloveso, nebo také podstatné jméno, research, nebo research, má dva různé způsoby výslovnosti a jako sloveso znamená něco zkoumat, prozkoumat, bádat, no a jako podstatné jméno má význam výzkum, bádání. Takže research nebo research. Research your country's embassy and consulate information. Čili prozkoumejte, probádejte informace konzulátu nebo ambasády vaší země prior to your trip. Prior to znamená dříve než, před čím, čili před nějakou konkrétní událostí. Prior to your trip znamená před vaším výletem, před vaší cestou. Research your country's embassy and consulate information prior to your trip. It's always a good idea to have this information handy. Je vždycky dobrý nápad mít tuhle informaci nebo tyhle informace při ruce, po ruce. Have something handy je taková šikovná fráze, která znamená mít něco po ruce, mít něco při ruce. Have something handy. It's always a good idea to have this information handy, and it'll save you time in case you're not connected to the internet while traveling. A ušetří vám to čas v případě, že nejste připojeni na internet, když cestujete. Sloveso save už jsme měli ve významu zachránit, ochránit někoho, no a ono má ještě jiný význam, konkrétně šetřit nebo ušetřit něco. It'll save you time. Ušetří vám to čas. To máme slovíčka research nebo research, prior to, have something handy, save. Alright, example time. I'm so glad I researched all the available information prior to my flight. It saved me a lot of stress and time because when I had my passport stolen, I knew exactly where to go and what to do. I had everything I needed handy, and that expedited the process of getting a new passport considerably. Translate, please.
Wonderful job. It means jsem moc rád, že jsem si prozkoumal všechny dostupné informace před mým letem. Ušetřilo mi to spoustu stresu a času, protože když mi ukradli pás, věděl jsem přesně, kam jít a co dělat. Měl jsem všechno, co jsem potřeboval po ruce a to ten proces získání nového pasu značně urychlilo. I'm so glad I researched all the available information prior to my flight. It saved me a lot of stress and time because when I had my passport stolen, I knew exactly where to go and what to do. I had everything I needed handy, and that expedited the process of getting a new passport considerably. Alright, let's continue. If you're a US citizen, I also recommend enrolling in the SMART program, which allows you to register your travel itinerary with the State Department, so they know where you are and can proactively reach out if there are any risks or dangers, as well as send you contact information for your local embassy and consulate. Check out our video on the topic for more information. Okay, if you're a US citizen, I also recommend enrolling in the SMART program. Pokud jste americký občan, také doporučuji zapsat se, přihlásit se, zaregistrovat se. To máme slovíčko enroll, které znamená zapsat se, přihlásit se, zaregistrovat se do nějakého programu nebo na vysokou školu a podobně. Enroll. I also recommend enrolling in the SMART program. Jelikož my nejsme američtí občané, českým ekvivalentem toho SMART program je takzvaný DROST. Pokud by vás to zajímalo, tak odkaz je potom v poznámkách k lekci. If you're a US citizen, I also recommend enrolling in the SMART program, which allows you to register your travel itinerary with the State Department. Pokud jste americký občan, také doporučuji zaregistrovat se do takzvaného SMART programu, který vám umožňuje zaregistrovat svůj cestovní itinerář, svůj cestovní plán u State Department, to je vlastně něco jako ministerstvo zahraničí. So they know where you are and can proactively reach out. Aby věděli, kde jste a mohli aktivně s vlastní iniciativou nabídnout pomoc. Slovíčko proactively znamená aktivně s vlastní iniciativou jednat, snažit se něco aktivně změnit, než jen potom reagovat na změny. To je proactively. No a frázové sloveso reach out, nebo také reach out to somebody, znamená někomu poskytnout pomoc, nabídnout pomoc. Čili nabídnout se někomu, že pomůžete. Reach out. And can proactively reach out if there are any risks or dangers. Takže aby věděli, kde jste a mohli aktivně nabídnout pomoc, poskytnout pomoc, pokud se vyskytnou nějaká rizika nebo nebezpečí. As well as send you contact information for your local embassy or consulate. Stejně tak, jako vám mohou poslat kontaktní informace na místní ambasádu nebo konzulát. Check out our video on the topic for more information. Mrkněte na naše video, které se věnuje tomuhle tématu, pro více informací. To máme slovíčka enroll, proactively, reach out to somebody. Alright, 2 example sentences here. This is the first one. My mom asked me yesterday whether she should enroll at the university. She's always wanted to study art and history. I was happy to reach out to her. What does this mean? Yeah, I'm sure you did a great job. Mamka se mě včera zeptala, jestli by se měla přihlásit na univerzitu. Vždycky chtěla studovat umění a historii. Byl jsem rád, že jsem mohl pomoci, že jsem mohl nabídnout pomoc. My mom asked me yesterday whether she should enroll at the university. She's always wanted to study art and history. I was happy to reach out to her. Alright, example number 2. People should be more proactively interested in their health, don't you think? Translate, please. Yes, exactly.
Lidé by se měli aktivněji zajímat o své zdraví, nemyslíš? People should be more proactively interested in their health, don't you think? Yeah, I think so. Let's continue. This is Ernest's tip number 2. Have multiple copies of your current passport. This includes both a paper and digital copy. I mentioned this in our 10 things to do before your trip video. I carry multiple copies of my passport while traveling and even carry one in my wallet so I can keep my passport in the hotel safe. Alright, have multiple copies of your current passport. Multiple znamená more. Více, hned několik. Multiple. No a copy, no surprise here, znamená kopie. Takže mějte hned několik kopií of your current passport. Slovíčko current znamená současný, aktuální. Pozor na to, spousta studentů si myslí, že aktuální se řekne actual. Actual a aktuální jsou false friends, falešní přátelé. Mám na to speciální video, vyjede vám tady nahoře v rohu, nebo ho najdete nalinkované pod videem. Doporučuji mrknout. Actual neznamená aktuální a aktuální se neřekne actual, ale current. Have multiple copies of your current passport. Mějte hned několik kopií vašeho současného aktuálního pasu. This includes both a paper and digital copy. Tahle rada tohle zahrnuje jak papírovou, tak tu digitální verzi kopii. I mentioned this in our 10 things to do before your trip video. Zmínil jsem se o tom ve videu 10 věcí, které byste měli udělat před vaším výletem, před vaší cestou. I carry multiple copies of my passport while traveling. Sloveso carry znamená něco nést, nosit u sebe, nebo nosit s sebou. Carry. I carry multiple copies of my passport while traveling. Nosím u sebe hned několik kopií svého pasu, když cestuju. OK, to máme slovíčka multiple, copy, current, carry. Tell me, how many copies of your passport do you always carry while traveling? Well, I always carry a digital copy, which I upload to my cloud storage, and at least 3 paper copies. Okay, 2 more examples. Who is the current Prime Minister of the UK? What does this mean? Yeah, sure, easy. Kdo je současným ministerským předsedou Spojeného království? Who is the current Prime Minister of the UK? And the last example, we made multiple copies of the report, just to be sure. Translate, please. Exactly. It means udělali jsme hned několik kopií toho hlášení, jen tak pro jistotu. We made multiple copies of the report, just to be sure. So what else does Ernest have to say about the second tip? He continues, I carry multiple copies of my passport while traveling, and even carry one in my wallet so I can keep my passport in the hotel safe. This not only reduces the risk of losing my passport, but also allows me to have all the information handy in case I need to apply for a new one at the embassy. I carry multiple copies of my passport while traveling and even carry one in my wallet. Nosím u sebe hned několik kopií svého pasu, když cestuju, a dokonce nosím jeden i ve své peněžence. Wallet, tím se myslí spíše taková ta pánská peněženka. Wallet. So I can keep my passport in the hotel safe. Abych mohl nechat svůj pas v hotelovém sejfu. Slovíčko safe může být jak bezpečný, v bezpečí, tak také safe ve smyslu trezor. This not only reduces the risk of losing my passport,
but also allows me to have all the information handy. Okay, not only, but also znamená nejenom, nejen, ale také. This not only reduces the risk of losing my passport, tohle nejen snižuje riziko toho, že bych mohl ztratit svůj pas, ale také mě to umožňuje mít všechny informace po ruce. In case I need to apply for a new one at the embassy. V případě, že bych potřeboval zažádat o nový pas na ambasádě. Not only, but also, nejen, ale také. A sloveso reduce znamená zmenšit, snížit, omezit něco. Reduce. To máme slovíčka wallet, safe, not only, reduce. Okay, this is the first example sentence. I had not only my wallet stolen yesterday, but also my new passport. What does this mean? Excellent. Nejenom, že mi včera ukradli peněženku, ale také i můj pas. I had not only my wallet stolen yesterday, but also my new passport. Okay, another example. If you want to reduce the risk of losing all your money, passport, and other important things, leave them in the hotel safe. How would you translate this? Exactly, you're the best. It means, pokud chcete omezit riziko toho, že přijdete o všechny své peníze, pas a další důležité věci, nechte je v hotelovém sejfu. If you want to reduce the risk of losing all your money, passport and other important things, leave them in the hotel safe. Okay, let's continue to the tip number 3. Carry spare passport photos. We also covered this in our 10 things video. Rather than having to find a place to get a spare photo, why not carry a few with you? Having spare photos is really useful if you happen to be traveling across a land border. Okay, so Ernest advises you to carry spare passport photos. Spare znamená náhradní, záložní, rezervní. Máte něco navíc a v případě potřeby to můžete použít. Spare. Carry spare passport photos, tedy znamená noste u sebe náhradní, rezervní fotky na pas. We also covered this in our 10 things video. Také jsme o tom psali, informovali, pojednali v našem videu, to, které už jsme zmiňovali 10 věcí, co dělat před vaší cestou. Cover znamená psát, informovat o čem, probrat něco, pojednat v čem. Čili v nějakém novinovém článku, v blogovém článku, v podcastu, ve videu. Když o něčem mluvíte, tak anglicky se to řekne cover something. Čili psát o nějakém tématu, mluvit o nějakém tématu. Tohle jsme také zmínili, o tom jsme také mluvili v našem videu. Rather than having to find a place to get a spare photo, why not carry a few with you? Spíše než abyste museli najít nějaké místo, kde si můžete pořídit tady tuhle náhradní záložní fotku, proč nenosit pár z nich sebou? Having spare photos is really useful, čili mít u sebe tyhle záložní fotky je opravdu užitečné if you happen to be traveling across a land border. Happen to do something znamená náhodou něco udělat. Takže to if you happen to be traveling znamená, když náhodou cestujete přes pozemní hranice. If you happen to be traveling. No a to be traveling je zase naznačení průběhu nějakého. If you happen to be traveling across a land border. Land border je pozemní hranice, čili když překračujete hranice, normálně klasicky po zemi. To máme slovíčka spare, cover, happen to do something, land border.
And Ernest continues and shares his experience with you. I know when I traveled across the border from Thailand to Cambodia, I had to provide one as part of my visa. While I could have taken one at the border, it was a long wait. It was really handy to have spare photos with me. I know when I traveled across the border from Thailand to Cambodia. Vím, že když jsem cestoval přes hranici z Thajska do Kambodži, I had to provide one as part of my visa. Musel jsem jednu, myšlenou fotku, na pas poskytnout jako součást mého víza. Provide znamená poskytnout. No a když chcete říct poskytnout někomu něco, pak ten vzoreček celý zní provide somebody with something. Když bychom chtěli říct on mi poskytl peníze, tak řekneme he provided me with his money. Takže provide somebody with something. Poskytnout někomu něco. No a víza je samozřejmě vízum. While I could have taken one at the border, it was a long wait. Zatímco nebo když jsem si mohl pořídit jednu fotku na hranici, bylo to dlouhé čekání. It was really handy to have spare photos with me. Bylo to opravdu praktické, šikovné, užitečné mít nějaké ty náhradní rezervní fotky sebou. Naučili jsme se frázi have something handy, to znamená mít něco po ruce. No to samotné slovíčko handy má význam šikovný, praktický, užitečný. Handy. Alright, a long example sentence for you. If you happen to lose your passport and need to request a temporary one, it's great to have multiple spare photos on you. We've covered that in our previous video. Whenever you cross a land border or ask for a visa, it's handy to have a few spare photos to be able to provide one just in case. How would you translate this? Cool, great job. It means, pokud náhodou ztratíte pas a potřebujete zažádat o dočasný pas, je skvělé mít u sebe několik náhradních fotek. O tomhle už jsme se zmínili v našem předchozím videu. Kdykoliv překračujete pozemní hranice nebo žádáte o vízum, je šikovné, je užitečné mít u sebe několik fotek navíc, abyste mohli jednu poskytnout, kdyby náhodou. If you happen to lose your passport and need to request a temporary one, it's great to have multiple spare photos on you. We've covered that in our previous video. Whenever you cross a land border or ask for a visa, it's handy to have a few spare photos to be able to provide one, just in case. And we are almost at the end of the video. Ernest says, and that's our travel tip for this video. Again, I hope you never have to deal with this situation, but if you do, we're hoping this video makes the process easier and less stressful. If you've been in this situation before, please let us know if you have any other suggestions or tips. I've included some helpful links in the video description. And that's our travel tip for this video. A to jsou cestovatelské tipy pro toto video. Again, I hope you never have to deal with this situation. Again, znovu říkám, už jsem jednou říkal, doufám, že se nikdy nebudete muset vypořádávat, řešit tuhle situaci. Deal with je frázové sloveso, které znamená vypořádat se s něčím, vypořádávat se s něčím, řešit, vyřešit něco, vyřídit, vyřizovat. Deal with. A pozor, to deal je také nepravidelné sloveso, které má tyto tři tvary. Deal, dealt, dealt. Deal, dealt, dealt. Again, I hope you never have to deal with this situation. Jak už jsem říkal, doufám, že se nikdy nebudete muset vypořádávat s touhle situací. But if you do,
Ale jestliže ano, we're hoping this video makes the process easier and less stressful. Doufáme, že tohle video vám ten proces ulehčí a bude tak pro vás méně stresující. If you've been in the situation before, please let us know if you have any other suggestions or tips. Jestli už jste ale v té situaci předtím byli, dejte nám prosím vědět, pokud máte nějaké další návrhy nebo tipy. Suggestion je návrh. Suggestion. I've included some helpful links in the video description. Takže do popisku videa jsem zahrnul nějaké užitečné, nápomocné odkazy. Helpful znamená užitečný ve smyslu, že vám to může pomoci, že je vám to nápomocné. Helpful. To máme slovíčka deal with, přičemž to deal je nepravidelné sloveso, deal, dealt. Suggestion, helpful. Okay, examples please. Do you have any suggestions or tips how to deal with this issue? If so, that would be very helpful. How would you translate it? Of course, it means máte nějaké návrhy nebo tipy, jak se s tímhle problémem vypořádat? Pokud ano, to by bylo velmi užitečné, nápomocné. Do you have any suggestions or tips how to deal with this issue? If so, that would be very helpful. Another example. They dealt with the order as soon as possible. Translate, please. Yeah, sure, easy. Oni se s tou objednávkou vypořádali co nejdříve. Nebo oni tu objednávku vyřídili co nejdříve. They dealt with the order as soon as possible. Alright, and this is our last slide. Ernest says, if you enjoyed this video and found it useful, please hit the like button and consider subscribing. Also, check out our travel tips playlist for more videos like this one. Until next time, travel safe and travel smart. If you enjoyed this video and found it useful, pokud jste si tohle video užili a považovali jste ho za užitečné, find something useful, boring, funny nebo jakékoliv jiné znamená, že vám něco připadá užitečné, nudné, vtipné nebo jakékoliv jiné, považovat něco za užitečné, nudné, vtipné nebo jakékoliv jiné. Find something useful, boring, funny, exciting, fascinating, whatever else. If you enjoyed this video and found it useful, please hit the like button and consider subscribing. Pokud jste si tohle video užili a připadalo vám užitečné, prosím, klikněte na tlačítko líbí se mi. Hit the like button. Button je buď to knoflík nebo nějaké tlačítko, takže hit the like button, klikněte na tlačítko líbí se mi and consider subscribing. A zvažte to, že byste se přihlásili k odběru. Also, check out our travel tips playlist for more videos like this one. Omrkněte také náš playlist s cestovatelskými tipy pro více videí, jako je tohle. Until next time, travel safe and travel smart. Until next time je taková fráze, kterou řeknete při loučení a s tím, že toho člověka určitě zase někdy uvidíte. Je to takové to naše zatím, tak zatím. Until next time, travel safe and travel smart. Zatím cestujte bezpečně a cestujte chytře. Until next time. No a to slovíčko smart znamená buď to chytrý, bystrý, někomu to prostě pálí, někomu to myslí, anebo to může být také příslovce chytře. Takže travel smart, cestujte chytře. To máme slovíčka find something useful, boring, funny, fascinating, exciting, and so on. Hit the like button
Until next time, smart. Alright, 4 examples this time. Let's get to it. I found your post so helpful. Thank you. Sure, I hit the like button. What does this mean? Yeah, of course. Tvůj příspěvek byl pro mě tak užitečný, tak nápomocný. Děkuju. Jasně, že jsem ti dal like. I found your post so helpful. Thank you. Sure, I hit the like button. Another example. My brother finds learning Japanese extremely difficult. Translate, please. Exactly. Pro mého bratra je učení se japonštiny extrémně těžké. Nebo můj bratr považuje učení se japonštiny za extrémně těžké. My brother finds learning Japanese extremely difficult. Okay, example number 3. Until next time, goodbye. Nice to see you. What does this mean? Yeah, no surprise here. Zatím naschle, zatím ahoj. Rád jsem vás viděl. Until next time, goodbye. Nice to see you. And our last example. Making multiple copies of my current passport prior to my trip was the smartest thing I've ever done. Translate this, please. And I'm sure you're absolutely right. To, že jsem si udělal hned několik kopií mého současného pasu před cestou, byla ta nejchytřejší věc, jakou jsem kdy udělal. Making multiple copies of my current passport prior to my trip was the smartest thing I've ever done. And that, guys, is about it for this lesson 29. So thank you very much for joining me today and deepening your English with me. I hope your English language skills are getting better and better every day. If you like this video, please hit the like button and write a comment for me down below. Until next time, have fun learning English. See you!